Takže vás vítám, milí posluchači, a já vám na úvod řeknu něco samozřejmě o nelegální migraci, tak jako vždycky. Povíme si o islamizaci ve vězeních a dozvíte se mimo jiné také novinky ze Slovenska. Mám tady pro vás rozhovor, nebo spíše takové zpravodajství přímo ze Slovenska. No a samozřejmě ještě spousta dalších informací a novinek. Tak se těším na to, že se vám to bude líbit a že vás to bude zajímat. Na téma terorismus informuje v Itálii často Emmanuel Pietrobon. 10. července 2021 se vyjádřil podrobně k počátkům náboženské radikalizace ve věznicích. Věznice, místa trestu a náprav, mohou vést k vykoupení, anebo také ne. Věznice jsou místa, kde se mísí dobro a zlo, stává se nevýrazným a neoddělitelným celkem a kde jsou lidé, kterým záleží na osudu vězňů, pracovníci dobra, jako jsou sociální pracovníci, psychologové, učitelé a řeholníci. Když ve spleti vězení zhasnou světla a cely se zavřou, ze stínu se vynoří také pracovníci zla. Zadržení a někdy i zaměstnanci věznice, například imámové, kteří neúnavně a bez přestávky pracují ve dne v noci, aby přesvědčili vězně přeměnit vylíhnutou nenávist vůči společnosti na ideologii džihadismus. Věznice, ohniska radikalizace. Svět se stává vzájemně propojenou globální vesnicí, propojenou s internetem, což má hluboké důsledky pro mezinárodní islámský terorismus, realitu, která je nyní více než kdy jindy deteritorializovaná a internetizovaná. Mešity a místa pro setkávání jsou jako koranické školy, kulturní centra, tělocvičny, bary a restaurace. Nadále hrají ústřední roli v prozelitičních programech apoštolů radikálního islámu. Ale jejich význam slábne ruku v ruce s nárůstem internetizace sociálních vztahů. Kromě takzvané radikalizace na otevřeném prostranství však existuje ještě mnohem více. Svět složený z ložnic, které se stanou místy seberadikalizace na internetu, s budoucími osamělými vlky a ctižádostivými hrdlořezy a celý věznic vystaven je riziku, že jejich hosté budou představeni jedné z různých škol z mnohostranné galaxie radikálního islámu, jako je kutbismus, salafismus nebo vahabismus, a po propuštění se stanou vrahy. Náboženská radikalizace ve vězeních je problém globálního významu, pociťovaný a zakořeněný v každé ze zemí od Asie po Afriku, procházející Amerikou a Oceánií. A Evropa a USA, bijící srdce západu, zjistili, že mají hady na prsou od 11. září 2001, v den, který znamenal začátek nové éry, potřísněný krví islámského terorismu a poháněný nabízeným palivem, předměstími a věznicemi, což je letos přesně 20 let. Fenomén náboženské radikalizace mezi vězni v Evropě a Spojených státech je velký a datovaný. Jeho začátky se pravděpodobně datují do let studené války, ale lze ho jasně ilustrovat pomocí čísel. Čísla, která mohou být nestranná a neutrální a jistě užitečná pro pochopení rozsahu a skutečného nebezpečí problému. Čísla, která jsou podle nejnovějších výzkumů a průzkumů následující. Výzkum společnosti King's College London, který analyzoval biografie 79 evropských džihadistů, narozených a vyrůstajících v Belgii, Dánsku, Francii, Německu, Velké Británii a Nizozemsku, za účelem studia údajné souvislosti mezi uvězněním a radikalizací dospěl k závěru, že třetina byla během vězení svedena na radikální islám.
Francie má v současné době 505 vězňů odsouzených za zločiny islamistického terorismu a 702 vězňů za běžné zločiny, které jsou oficiálně sledovány, protože zavání náboženskou radikalizací. Sledování kohokoliv a oddělení známých radikálů od zbytku vězeňské populace je však nemožné. Islámští vězni od počátku 21. století trvale tvoří 60% z celkového počtu. Statisticky nadměrné zastoupení enormních rozměrů, což svědčí o vážném problému neintegrace, vzhledem k tomu, že muslimové tvoří přibližně 9% celkové francouzské populace. Belgie, jejíž věznice vychovaly několik atentátníků z Paříže 2015 a Bruselu 2016, má problém velmi podobný problémům jejich francouzských bratranců. Nadměrné zastoupení muslimských vězňů, kteří tvoří přibližně 6% národní populace a 20 až 30% těch z vězení. Nadměrné zastoupení, které spolu s přeplněností komplikuje dohled nad ohroženými vězni a brzdí fungování programů sociální reintegrace. Nejnovější údaje týkající se roku 2020 vykreslují ponurý obraz, ale rozhodně lepší než francouzský. Pouze u vozovkách 220 zadržených označených jako známí islamističtí teroristé, vracející se bojovníci nebo radikalizovaní. Ve Španělsku se v letech 2015 až 2019 více než zdvojnásobil počet vězňů uvězněných za islámský terorismus nebo sledovaných, protože to u nich vypadá na náboženskou radikalizaci, ze 118 na 254. Ve Spojených státech, kde muslimové tvoří 9 až 20% vězenské populace, nadměrné zastoupení podobné těm v Belgii a Francii, vzhledem k tomu, že muslimové tvoří přibližně 1% z celkové populace, jsou vězenská zařízení více než 40 let ve středu evangelizační agendy národního islámu a jsou považováni za skutečné inkubátory konverzí k islámu. Ročně se jich v průměru vrátilo k Alláhovi 35 tisíc, což je 80% všech náboženských konverzí, uskutečněných za mřížemi. Kolik z těchto konvertitů žije se svou vírou v harmonii a kolik z nich se dostává do pasti radikalismu, není známo. Ale úřady jsou jisté. Islámské skupiny dominují ve vězeňském náboru muslimů. Výše uvedená čísla potvrzují přirozenou protipólovou povahu věznic, místa, která současně nabízejí nápravu a korupci a v nichž lze dosáhnout vykoupení nebo zatracení. Místa, kde můžete znovu získat důvěru ve společnost nebo kde se můžete naučit hluboce nenávidět v závislosti na operátorovi, kterého vězeň na štěstí nebo na neštěstí potká. Co se týče nelegální migrace, tak ta stále pokračuje. Ostrov Lampedusa je obléhaný cizinci, kteří se za každou cenu chtějí dostat do Evropy. 12. července 2021 připlulo téměř 400 migrantů, tentokrát v doprovodu 3 koček. Absurdita již nemá žádný limit. Situace je mimo kontrolu. Podle prohlášení vlády a odborníků jsme stále v plné zdravotní pohotovosti a někteří dokonce hovoří znovu o nových žlutých oblastech. Přistání však pokračuje bez přerušení. V pondělí byla po celý den Lampedusa svědkem nepřetržitých přistání 11, jak prohlásila tisková agentura Ankronos. S tímto neustálým přílivem měli zaměstnanci přístavní správy a finanční policie opravdu co dělat.
12. července ráno dosáhlo pobřeží Lampedusy celkem 130 mimoevropských občanů a odpoledne následovalo dalších 7 přistání. Přesněji řečeno, dopoledne byly identifikovány 3 malé čluny. První měl na palubě 17 migrantů, z toho 3 ženy a 4 nezletilé. Druhá 64 migrantů s 26 ženami a 9 nezletilými. A třetí 71 migrantů s 5 ženami a 10 nezletilými. I hned na to bylo nutno se postarat o další skupiny migrantů, které dorazily na přístaviště Favaloro. První skupinu tvořilo 48 lidí, druhou 20 a třetí skupinu tvořilo 11 Tunisanů. Posléze přišlo na řadu dalších 33 migrantů tuniské národnosti. Mezi nimi také 2 ženy a 2 nezletilí v doprovodu. Mluvíme tedy o celkem 394 občanech ze zemí mimo EU, kteří dorazili do Itálie sami. Hotspot Contrada Imbriacola se opět hroutí. Ten den se tedy v přijímacím zařízení nacházelo přes 700 cizinců. Kapacita je 250. Nyní přistávají i kočky. V posledních letech ti, kteří byli svědky operací přistání, viděli opravdu všechno. Mezi údajnými migranty, kteří hledají pomoc, byli také migranti se zavazadly a pudlem na vodítku. I v posledních dnech se žena cizí národnosti dostala do Itálie s malým psem. Abychom o nic nepřišli, tak v pondělí 12. července na Lampeduse vystoupily 3 kočky spolu s cestujícími jednoho z mnoha malých člunů. Je patrné ze snímku na sociálních sítích, že migranti, kteří byli přítomni v přijímacím centru Imbriacola v neděli, si užívali zápas Itálie proti Anglii. Seděli bez hnutí nalepeni na sebe a sledovali obrazovku. Na konci vypukla oslava, na které tito hosté hotspotu tančili a zpívali, hrála jim tam dokonce naživo jedna hudební skupina. Takže tady máme zase znova další informace. Potom, co jste slyšeli, právě informace, které se týkaly islamské radikalizace ve vězních, týká se toto téma právě většinou migrantů, kteří můžou být jak nelegální, ale můžou to být samozřejmě lidé, kteří právě vyrůstají v různých uzavřených společnostech, takže etnické problémy a tak dále. Toto je opravdu velmi rozšířené téma. No a já bych se malinko vrátila k informacím, které vám vždy dávám, a to jsou čísla, které mám vždy ověřené. Mám to z ministerstva, z italského ministerstva vnitra. Takže máme tady 24 622 nelegálních migrantů, a to ke dnešnímu ránu 14. července. Jsou to data, která jsou počítána za rok 2021, to znamená od 1. ledna 2021 do dnešního rána. Potom tady můžeme jako vždycky udělat srovnání, takže za stejné období minulého roku bylo 9636 a v roce 2019 3186. Lze opět říci, že je to opravdu velký rozdíl, protože samozřejmě v tom roce 2019 byl ministrem vnitra Matteo Salvini. Takže to máme za ministra Matteo Salviniho v roce 2019 3186 a Luciana Lamorgese rok 2021 24 622.
Ten nárůst je opravdu rapidní, jako vždycky. V tom létě samozřejmě bývá lepší počasí, i když samozřejmě tady byly týdny a dny, kdy byly bouřky, ale v tomto měsíci opravdu prakticky každý den někdo připlouvá. My tady máme, když se podíváme zpětně, tak tady máme třeba včera 13. zaregistrovaných 104 migrantů, 12. v pondělí 560, a neděle 139, sobota 168, minulý pátek 722, jo, a tak to pokračuje vlastně od začátku měsíce. Je to číslo, které vám řeknu přesně. Červenci, za celý červenec k tomu dnešnímu ránu je zaregistrováno připlutí, to jsou opravdu jenom čísla teda přes moře, 4090 migrantů se dostalo do Itálie, nejsme ani skoro v polovině měsíce, nebo blížíme se k polovině měsíce a máme tady již 4090 legálních migrantů. No, vy jste slyšeli můj úvod, co se týče té migrace jako takové, a mluvila jsem o Lampeduze, Sicílie, takže ono samozřejmě, můžeme si připomenout, že ty vylodění neprobíhají pouze teda na Sicílii, probíhají i jinde. Máme tady samovolná připlutí na Sardinii, migranti, kteří připlouvají z Alžíru, ale máme tady zřejmě i dost dalších migrantů, kteří připlouvají na Kalábrii, například v oblasti Reggio Calabria a Crotone. Samozřejmě tady máme speciálně jedno městečko, kam teda, nebo malinký přístav, kam se připlouvá hodně, to se jmenuje Rocella Ionica, takže jenom od června tady na tu Kalábrii připlulo asi 1500 migrantů. Přímo Rocella Ionica v Kalábrii, kde to je malé městečko, kde je asi 6700 obyvatel, tak tam jenom od června přistálo 800 migrantů. No a poslední připlutí vlastně se uskutečnilo v tomto městečku v pondělí večer, kdy teda se tam dostalo 91 osob, Iráčanů, Iránců a Syřanů. Takže opravdu je to problém, je tý Itálii velice rozšířený. No a já by jsem nechala tu imigraci být. Myslím si, že jsme si dneska o tom řekli dost a já bych vás chtěla spíše pozvat na informace od našich sousedů. Nyní se podíváme k našim přátelům na Slovensko, kde je situace značně napjatá. O celkový náhled dění posledních dní jsem požádala kolegu Miroslava Juriše. V jeho zpravodajství uslyšíte mimo jiné také velmi zajímavou externí nahrávku ze svaté mše v pondělí 5.7.2021 v kostele Římskokatolické církve Velké Kostolany. Tato nahrávka je veřejně dostupná na Facebooku této farnosti. Nestihneme popísať dnešnú situáciu na Slovensku, to je veľmi ťažké. Udalosť tu strieda udalosť. Top správa z jedného dňa je rýchlo prekrytá vrstvami nových správ, dňov ďalší. Slovensko sa potáca v studenej hybridnej občianskej vojne a nastáva túto povestné bellum omnium contra omnes, čo v praxi znamená vojna všetkých proti všetkým. Tá je podľa filozofa Thomasa Hobbesa prirodzený stav ľudskej spoločnosti pred vznikom štátu. Dnes si skúsenosti sa ale zdá na mieste tento výrok doplniť, že vojna všetkých proti všetkým je tiež prirodzený stav v štáte, ktorý sa rôznymi formami, či už propagandou, cenzúrou alebo priamo represiou snaží vnútiť európske hodnoty obyvateľstvu, ktoré na ich prijatie, diplomaticky povedané, nie je pripravené. Následne zo strany systému prichádza nátlak, okliešťovaný občianskych slobôd, obmedzovanie slobody slova a celý ten tzv. Boj proti pravicovému extrémizmu, kde v podstate nejde o nič iné ako za pomoci hesiel brániacej sa demokracii uchovať moc tých hore nad tými dole. Slovensko je stále štátom, kde religiozita má stále veľký vplyv. Minimálne ho má o mnoho väčší než napríklad v susednej Českej republike. Podobne ako celá slovenská spoločnosť, rovnako dnes aj veriaci sú hlboko rozdelení na tých prosystémových a proti ním stoja i vlastenecký. V tejto súvislosti zaujala kázeň vlasteneckého farára z Veľkých Kostolian, ktorá obnažuje základy problémov dnešného slovenského sveta. A tragédiou je,
že dnes mnohí učitelia neučia deti a nevychovávajú deti k národnej hrdosti, ale za to ich učia k tomu, že treba rešpektovať všetkých ľudí. A tak tento týždeň, chlapci, choďte do školy oblečení ako dievčatá a dievčatá ako chlapci a namalujte si fúzy. K tomuto ich dnes vychovávajú. A našim rodičom to nevadí. Našim rodičom to nevadí, že ich vychovávajú deti hlúpe, nevedomé. A ako to povedala jedna pani, vychovávajú ich takej národnej hrdosti, že ju majú 2 týždne do roka. Viete kedy? Cez hokej. Vtedy sú národne hrdí, lebo hrajú Slováci. Skončí hokej, skončila národná hrdosť. A veľmi pekne to jedna pani vyjadrila, že my Slováci dnes sme takí, že keď sa náhodou otočíme a tam je zrkadlo, zbadáme sa v zrkadle, tak sa pokloníme aj sami pred sebou. No áno, samozrejme, že je to tak. Má pravdu. Ale čudujeme sa, keď z voľby najvyššieho ústavného činiteľa sme si spravili súťaž o mis. Ďalší ústavní činitelia sú plagiátori a podvodníci. A nikomu to nevadí. A potom vidíme, že aj tí, to nie je len vo verejnom živote, zlyhávame v náboženskom živote. Tí, ktorí sú na čele a mali by byť pastiermi tohto stáda, lebo nosia palice. Palice nie na to, aby nás tlkli, ale palice, ktorými pomáhajú zachraňovať ovce, ktoré padli, ktoré kde si uviazli. Čo nám dnes hovoria? Nie je Kristus, nie je nádej. Vieme, čo je nádej, tak nám to povedal jeden z nich. Nie je Kristus, je nádej. Keby mali povedať, milí veriaci, prečítajte si 91. žalm. Čo ten žalm hovorí? Kto pod ochranou najvyššieho prebýva a v tóni všemohúceho sa zdržiava, povie Pánovi, ty si moje útočište a pevnosť moja, v tebe mám dôveru, Bože môj. Aby potom počul aj tie slova, ktoré idú ďalej, aby povedal, povie Pánovi, ty si moje útočište a pevnosť moja, v tebe mám dôveru, Pane Bože môj. Veď on sám ťa vyslobodí zo sídie lovcov a zo zhubného moru. Aj dnes sa hovorí, že prežívame dobu akého moru. Ale nie k Pánovi ukazujú našu cestu, aby viedla. Ale hovorí, že nádej je vakcína. Zlyhali sme. A dnes naozaj musíme skláňať hlavu pred odkazom svätých Cyrila a Metoda. Niekedy mám pocit, že to ich účinkovanie na našom území bolo zbytočné. Zdali sme sa vlastnej hrdosti, zdali sme sa múdrosti a namiesto toho, veď to vidíme, čo dnes je dôležité a potrebné. Mať hlúpych, poslušných ľudí, ktorým stačí, aby mali plné taniere nejakého druhotriedného odpadu, dovezeného zo západu, a aby mohli sledovať nejaké idiotské, priblblé turecké seriály a sú spokojní. To im stačí. Aká národná hrdosť, aké kresťanstvo, aká vzpriamenosť. Stačí nám to, bratia a sestry? Ak áno, už je s nami koniec. A ak nie, tak sa treba postaviť a ukázať, že sme tu a že sme hrdí na to, že tu bol Konštantín Cyril a Metod a že sme neprijali ich učenie ako otroci tohto sveta a mocných tohto sveta. Že my máme byť na čo hrdí, lebo tí, ktorí nám dnes hovoria o demokracii, vtedy, keď tu boli kresťanské kostoly 829 v Nitre, ešte naháňali bizóny tam, kde si po prérii. A dnes nám chcú hovoriť o demokracii, ale iba vtedy, keď si to necháme. Prosme dnes svätých Cyrila a Metoda o to, aby sme sa zobudili ako národ a vzopreli tejto porobe. Aj počúvali v prvom rade Božie slovo. Ak nám pastier nehovorí pravdu, zlý je to pastier. Môj starý otec vždy hovorieval, zapamätaj si, zlý je to pastier, ktorého vlci chvália. A ak dneska niektorého pastiera vlci chvália, preč od takého pastiera? Na toto je dobrý dnešný sviatok, aby sme si to uvedomili a zobudili sa. Nenechajme sa krmiť tým odpadom a ohlupovať tými hlúpostiami, ktoré majú nachystané. Ani v národnej, ani v kresťanskej, ani v žiadnej inej oblasti. My máme byť na čo hrdí. Nech nám svätý Cyril a Metod vyprosia tú horlivosť našich predkov, vernosť ich odkazu vo vyznávaní viery a uvedomenia si zodpovednosť, pretože toto budeme odovzdávať a odovzdávate týmto deťom.
A keď ich to neučia v škole, učte ich to vy doma. Pripomínajte im dôležité pravdy. Lebo naozaj, keď je ohlúpnutý národ, ten sa najľahšie ovláda. Najľahšie. A my nie sme ovce. Aspoň nie v tom zmysle, ako by chceli, aby sme boli. My sme verní, buďme verní Kristovi. Buďme verní odkazu svätých Cyrila a Metoda. Buďme hrdí na to, že sme tu ako národ, ako kresťania a toto odovzdávajme aj ďalej. Pochválený buď Ježiš Kristus. Veľkou témou v posledných týždňoch na Slovensku je referendum, ktoré požaduje predčasné voľby. Situácia, ktorá nastala príchodom COVID vlny a hlavne opatrenia proti COVIDu, vyústili v masovú nespokojnosť občanov súčasnou koaličnou vládou. Táto vláda je veľmi rôznorodá. Na jednej strane je zložená z prvkov, ako je Sme rodina, člen Európskeho vlasteneckého zoskupenia Identita a demokracia, teda partner politikov, ako je Marine Le Pen alebo Matteo Salvini. Potom je tam ako najsilnejšia súčasť koalície hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, ktorého predsedom je Igor Matovič. A je to taká zmes od konzervatívcov až po progresívcov. Potom je tak progresivizmu tiahnúca Sloboda a solidarita a progresívny projekt ex-prezidenta Kisku s názvom Za ľudí. Strana Za ľudí momentálne prežíva veľkú vnútornú krízu a je na pokraji rozpadu. Takáto koalícia už tituluje zloženia, veľmi ťažko dlhodobo udržateľná a vnútrokoaličné konflikty tvoria každodennú realitu Slovenska. Tie by až tak nevadili, oveľa viac občanom vadia nepremyslené kroky po niektorých ministerstiev, kde miestami už nejde len o neodbornosť, ale už aj o obyčajnú ľudskú hlúposť. Keď rok po voľbách má najdôveryhodnejší minister dôveru 34% a najnedôveryhodnejší z bodov okolností bývalý premiér Igor Matovič iba 13% dôveru, bola by to fakt neschopná opozícia, ak by za tejto situácie nežiadala predčasné voľby. A jedinou cestou predčasným voľbám je referendum. Pre vyhlásenie referenda na Slovensku je nutná podmienka zozbierať 350 000 podpisov oprávnených občanov. Zdala sa to ťažká úloha, vzhľadom tomu, že boli v plnej sile COVID opatrenia, nebolo možné robiť zhromaždenia, mať petičné stánky a podobne. A tak podpisové hárky chodili z ruky do ruky po rodinách, priateľov, mámy. Často boli spontánne vytlačené z netu a signatári hľadali kontakt na niektorého člena politickej strany Smer sociálna demokracia, aby mohli hárky odovzdať. Iní ich posielali poštou na stanovené adresy. A tak už začiatkom mája bolo k dispozícii 585 000 podpisov, ktoré boli doručené prezidentke Zuzane Čaputovej, ktorá politicky vyšla z politickej strany Progresívne Slovensko. Napriek tomu, že na Slovensku sa už také referenda uskutočnili, podala prezidentka podnet na ústavný súd, či otázka je v súlade s ústavou. Pre informáciu zopakujem znenie referendovej otázky. Súhlasíte s tým, aby sa skrátilo 8. volebné obdobie Národnej rady Slovenskej republiky tak, aby sa voľby do Národnej rady Slovenskej republiky vykonali do 180 dní od dňa vyhlásenia výsledkov tohto referenda. Opoziční politici následne skritizovali samotné znenie podania prezidentky, ktoré podľa nich bolo viac vypracované ako obžaloba referenda, než vo forme nestrannej otázky. Potom nastalo pár týždňov ticha a zrazu pre mnohých prekvapujúco ústavný súd vyhlásil referendum s takouto otázkou ako protiústavné. Takže na Slovensku, ak občania raz niekoho zvolia, musia si otrpieť až do ďalšej volie a ak sa náhodou 90 poslancov rozhodne zmeniť ústavu tak, že voľby budú na svatého Vindy, teda nikdy, občan môže držať len hubu a krok, ak nechce konať protiústavne. Treba povedať, že referendum na Slovensku je bez rozhodnutia ústavného súdu vo veľkej miere paralizované vysokou hranicou účasti ako limitov pre jeho platnosť. Tá hranica je až 50%. Ak by sa rovnaký limit dal pre voľby, mnohé z nich by boli neplatné. Ak dnes odporcovia referenda, čo sú prevažné podporovatelia progresívnych strán, hovoria o tom, že 600 000 podpísaných občanov nemá morálne právo žiadať nové voľby, tak ignorujú fakt, že nie každý, čo chce nové voľby, sa dostal k petičnému háru. Prieskumy sa rôznia, ale k účasti na referende bolo v priemere naklonených 52% voličov. To je o mnoho viac, než počet signatárov petície. Preto som skôr očakával, že vládna koalícia nebude referendu brániť, ale bude skôr presviečať občanov, aby referendum ignorovali, čím by sa Robert Fico, Peter Pellegrini, Marian Kotleba a Milan Urík
dostali do ťažké situácie bojovať o prekročenie tohto vysokého prahu. Ak by referendum bolo neplatné, dostala by vládna koalícia už neotrasiteľný mandát pokračovať do konca volebného obdobia. Táto situácia môže do istej miery opozičným politikom vyhovovať, pretože teraz sú v pozícii, kde môžu ľudu hovoriť, oni vám ani to referendum nedovolia. A s nastupujúcou spoločensko-ekonomickou krízou motivovať ľudí čoraz aktívnejším protestom. Zrážky medzi demonstrantmi a slovenskou políciou na hraniciach naznačujú, ako bude vyzerať slovenská jeseň. Pričetrečia časť vládnej koalície, pozostávajúca zo Sme rodina a časti Olano, si je vedomá toho rizika a chce začať proces zmeny ústavy, výsledkom ktorého by bolo doplnenie ústavy o článok, ktorý by referendum tohto typu jednoznačne povoloval. Tým by demokratické síly na Slovensku vypiekli tak s prezidentkou, ako aj s ústavným súdom. Zároveň tak vzniká vo vládnej koalícii obrovský rozkol medzi demokratickou a progresívnou časťou, rozkol, ktorý môže viesť ku pádu vlády aj bez referenda. Uvidíme 22. júla, či parlament zasadne na mimoriadnej schôdzi a ak áno, akým výsledkom sa poslanci dopracujú. Tak toto byly velice zajímavé informace ze Slovenska a příště se dozvíme zase, jak to vypadá na Slovensku s vakcinací. A jsme zde zpátky s informacema z Itálie. O čem se dnes píše a o čem se nejvíce mluví? Takže tady máme znova Bubáka, tady našeho ministra nemocnictví jménem Speranza. Tamhle někde prohlásil, že během týdne se musí rozhodnout, jestli Itálie půjde po tom francouzském modelu Macrona. A to se týká Green Passu, který by měl být, nebo přemýšlí někdo, že by se musel používat k tomu, aby se člověk mohl jít teda najíst do restaurace. Matteo Salvini řekl, z mého pohledu žádný francouzský model, nemusíme vytahovat žádný testování, aby jsme šli na cappuccino anebo na pizzu. A Matteo Salvini právě to řekl na konci setkání v Palazzo Chigi s předsedou vlády Mariem Draghim. Nicméně, co se týče zase těch vakcín, tak tam zase znova řekl Matteo Salvini, že musí být tato věc rozhodnuta samostatně a bez toho, aby byl člověk k něčemu nucen. No, takže to jsou takové dvě důležité věci. Po druhém víkendu podepisování referenda na justice bylo podepsáno již přes 200 tisíc lidí, takže to je opravdu veliký úspěch. No a nicméně já se teda s vámi rozloučím a já vám všem děkuji za poslech, za vaši přízeň a loučím se s vámi a přeji vám pěkný poslech kulturního večera.